Ahoj Jiří, já tě moc Ahoj. vítám v jazykovém koutku, byť takhle virtuálně. A můžeš začít tím, že se nám představíš? Já všechny zdravím, moc krát děkuji za pozvání do jazykového koutku a o sobě bych asi tak řekl tolik, že se jmenuji Jiří Januška, pracuji na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, kde už asi tak 10 let učím maďarštinu, předměty spojené s lingvistikou maďarštiny a i další předměty, které se týkají hungaristiky. A mezi mé největší jazykové zájmy, když jsme v jazykovém koutku, patří právě maďarština a polština a obecně středoevropské jazyky. Super, super. Jsi takový stručný. Tak jo, dobře, tak doufám, že teď se rozpovídáš víc, protože bych tě poprosila, abys představil maďarštinu někomu, kdo, neříkám, prostě o ní neví nic, ale přeci jenom, kdo se o ní úplně nezajímá, pro koho je maďarština nová, takže klidně to vem úplně z gruntu, co bys řekl úplnému nováčkovi o maďarštině. Já bych to představení maďarštiny rozdělil tak na tři části, které vlastně trošku korespondují s tím, jak můžeme na jazyky trošku jako nahlížet. Takže nejdřív bych řekl něco o tom, s jakým jazyky maďarština je příbuzná, to znamená, odkud pochází. Potom bych řekl něco o tom, nakolik je ovlivněná jinými jazyky. No a potom bych přešel k tomu možná úplně nejzajímavějšímu, a to znamená, že bych se pokusil něco říct o tom, jak maďarština vypadá zevnitř, jako strukturně. To chcem. Myslím, že všeobecně známý v českém prostředí je to, že maďarština je ugrofinský jazyk, což je rodina jazyků, které předpokládáme, že pocházejí z Uralu, že tam někde byla pravlast, takzvaná pravlast těch mluvčích předků tady těch jazyků. Takže to je hodně, hodně jako vzdálená oblast od toho, kde se maďarština nachází dneska. Že? To je nějakých 3,5 tisíce kilometrů přibližně. A taky to souvisí s tím, že ty jazyky, které jsou nejbližší maďarštině, to je chantýština, mancýština, těmi se mluví právě v té oblasti, kterou dneska považujeme za tu původní pravlast teda těch uralských nebo ugrofinských jazyků. Takže maďarština se vzdálila v prostoru tady těm svým nejbližším jazykům a samozřejmě k tomu oddělení těch předků jazykových došlo už před hodně dlouhou dobou, asi před 3,5 tisíci lety, z čehož plyne jedna zásadní věc. A to je to, že maďarština si není srozumitelná navzájem s žádným dalším jazykem. Ani tedy samozřejmě s finštinou a estonštinou jako dalšími ugrofinskými jazyky, kterými se mluví v Evropě, protože jaksi tahle ty dvě větve této jazykové rodiny se oddělily dokonce ještě dříve, před nějakými asi tak 4,5 tisíci lety, takže Maďar s Finem si určitě nepopovídají. No, pokud se nepletu, tak tam je vyloženě pár příkladů, který bychom napočítali na prstech jedné ruky, ne? Tam opravdu je toho strašně maličko. Není to vlastně něco, co by si bylo navzájem úplně jako srozumitelné. Jo. Vlastně vždycky operujeme tady v těch jako učebnicových příkladech toho, že ty jazyky jsou si příbuzné, tak se operuje s takovými jako hláskovými změnami v takových slovech základního typu jako číslovky nebo části těla. Což je přirozená věc, že tohle to jsou ty vrsty slovní zásoby, které předpokládáme, že se mění nejméně a taky se nám to potvrzuje u těch příbuzných jazyků. Takže to jsou opravdu jakoby spíš takové jako učebnicové případy, jinak prostě ani větu. Mm-hmm. Ani větu. No ale během té pouti, teda těch mluvčích předchůdce maďarštiny z té uralské oblasti až do střední Evropy, tak se maďarština samozřejmě setkala s různými dalšími jazyky, tudíž předpokládáme, že byla ovlivněna tím, jak ti mluvčí kočovali sem do Evropy nějakými iránskými jazyky, turkickými jazyky. No a samozřejmě poté, co někdy tak v 9. století našeho letopočtu dorazila maďarština vlastně do Karpatské kotliny, no tak a následně o, řekněme, století později se politicky zapojila vlastně do západoevropské civilizace,
No tak od té doby samozřejmě byla maďarština pod silným vlivem dalších jazyků. Zejména jazyků slovanských, protože stačí se i dneska podívat na mapu, kde se Maďarsko a vlastně maďarština nachází, ale samozřejmě potom i dalších jazyků spojených právě s západoevropskou civilizací, takže latina, italština, francouzština, samozřejmě zásadním způsobem němčina. A to je samozřejmě taky vliv, který je společný s češtinou. Takže z toho potom vznikají takové jako zajímavé paralely mezi češtinou a maďarštinou, které jsou právě dány tím společným, že byly ovlivňovány společnými vlivy. Uh-huh. To mi právě přijde jakoby vlastně strašně zajímavá věc na maďarštině. A to se projevuje, když jakoby zase přijdu teda k té části toho systému jazyka, toho, jak maďarština vypadá zevnitř, tak ten dojem, který to budí, je to, že když budeme uvažovat o jazyce, tak jak tradičně uvažujeme o nějaké hierarchii od nejmenších jednotek k větším a větším a větším, těm jazykovým rovinám takzvaným, no tak ten dojem, který to budí, je ten, že čím jsme na nižší rovině, tím teda jakoby maďarština je odlišnější třeba od právě češtiny, ale čím jdeme na vyšší a vyšší úrovně, tak se naopak maďarština zdá být až jakoby překvapivě vlastně podobná češtině. A je to dáno právě těmi společnými vlivy, takže na úrovni právě jakoby terminologie toho, jak vlastně dáváme ta slova dohromady do té věty. Prostě máme maďarskou větu a dost často ji prostě stačí přeložit češtinu a vznikne jako dobrá česká věta a naopak. To myslím, to je věc, která třeba mě osobně dost na maďarštině vlastně zaujala, že nejdřív to mě byla úplně odlišná, a pak najednou se mě překvapila tím, jak vlastně podobná. Když budu mluvit teda o maďarštině jako o tom systému jazyka, o tom, jak vypadá maďarština zevnitř, tak jedna věc, kterou myslím, je třeba zmínit, je to, že maďarština u lidí, kteří se učí maďarsky, u podivu velmi často zbuzuje dojem nějaké logičnosti. Uh-huh. To je jazyk jako logický. Samozřejmě, že to je jazyk jako každý jiný se všemi, když to řeknu, tedy nelogičnostmi a nepravidelnostmi, ale přesto u studentů maďarštiny lze se setkat dost často tady s tím dojmem. Když budu mluvit o některých vlastnostech, které maďarština jako systém jazykový má a které nám možná nejsou tak blízké nebo se jakoby odlišují od toho, co známe z češtiny, tak určitě bude třeba zmínit na té úrovni zvukové stránky maďarštiny to, čemu říkáme samohlásková harmonie, což je vlastně taková tendence k tomu, aby všechny samohlásky v daném slově nebo v daném slovním tvaru spíš, aby byly stejného typu, rozlišujeme, řekněme, 2 až 3 typy, to znamená třeba jako tam ty samohlásky, které se tvoří v přední části ústní dutiny, jako je I, E a podobně, a potom druhý typ, to by byly samohlásky, které tvoříme spíš v zadní části ústní dutiny, jako U, O, O. A maďarštině existuje taková tendence, aby všechny samohlásky v tom daném slovním tvaru byly buď z jedné, nebo z druhé skupiny, což má potom vliv na to, že když máme nějakou příponu nebo nějakou koncovku maďarštině, tak ta většinou mívá právě 2, v případě 3 varianty, které vlastně teda reflektují to, jaké samohlásky jsou obsaženy v samotném kořeni toho slovního tvaru. Já myslím, že nás určitě poslouchá dost lidí, kteří tohle dokážou jako dobře zařadit, ať už právě z hlediska blízkosti třeba k té finštině, ale možná ještě jít právě k těm turkickým jazykům, že jo? Že vlastně hodně ten systém připomíná to, co se děje v turečtině, takže to jsou strašně zajímavé paralely, myslím, jakoby i pro lidi, kteří nás poslouchají teďko. Doufám, protože když přejdeme k tomu, jak jsou vlastně slovní tvary v maďarštině vytvářený, tak je to přesně to, k čemu možná směřuješ taky. A to je to, že prostě pro maďarštinu je charakteristická jisté jako přilepování přípon
k tomu slovnímu tvaru, když chceme vytvořit nějaký jiný slovní tvar. Je, že to se lze představit prostě, pádová koncovka v maďarštině vlastně, to je jako kdybychom vzali prostě předložku a přilepili ji zezadu k tomu slovu. Mm-hmm. To samé děláme, když chceme vlastně přivlastňovat v maďarštině, tak tam se taky přivlastňujeme osobními zájmeny, nebo přivlastňovacími zájmeny, pardon, ale přivlastňujeme nějakými zase osobními příponami. To znamená, že každá osoba má nějakou svoji příponu a to zase jako přilepíme za ten slovní tvar. Takže když potřebuju vyjádřit něco takového jako v domě a mám slovo has, dům, tak tomu přiliknu zezadu jakoby tu předložku, že has born znamená v domě. Když chci říct v mém domě, tak řeknu has, zom, bon. Jsou to tři elementy, přičemž dva jsou zase přilepený zezadu k tomu koření vlastně. A takhle bychom mohli pokračovat i do složitějších tvarů, předpokládám, že jo? A to je zřejmě limity samozřejmě, ale ano. Ale je to podle mě právě to, co dělá vlastně to, o čem ty jsi už mluvil, že ta maďarština opravdu pro spoustu lidí se jeví jako logická. Já tu zkušenost nemám, maďarsky jsem se neučila. Ale myslím si, že se to právě děje u těch dalších aglutinačních jazyků, že ta gramatická logika je tak pevná a nedovoluje ti takový experimenty jako flexe, že vlastně to člověku dává obrovskou jistotu. Je to uklidňující. Je to uklidňující, ale samozřejmě je to nezvyk, takže se prostě jakoby typicky stává začínajícím studentům to, že prostě úplně zapomínají na to tam přilepovat ty přípony a vlastně tvoří věty jakoby úplně bez přípon, tudíž bez nějakých gramatických marků. Mm-hmm. Ale ano, když se na to člověk zvykne už, tak je to vlastně poměrně jako jednoduchý princip. Mm-hmm. Určitě. Mm-hmm. Když se třeba zaměřím na chvíli na slovesa, tak tam myslím, že je pro maďarštinu velmi charakteristické a možná právě trochu jako specifické to, že vlastně rozlišujeme u každého slovesného tvaru, u každého tvaru slovesa, musíme jako rozlišit, jestli bude takzvaně v určitém nebo neurčitém časování. To znamená, že ten tvar slovesa ve větě nejenže nějakým způsobem se přizpůsobuje podmětu, že to je v češtině taky, to znamená, že má tam nějaká shoda v čísle a o sobě, ale maďarštině se slovesu přizpůsobuje i gramatickému předmětu v té větě. Mm-hmm. No. Takže podle toho, jaký máme ve větě předmět, tak taky se nám mění koncovky slovesa. Mm-hmm. Když vezmu takový zase jednoduchý příklad, tak v češtině řeknu třeba, že vidím nějakou osobu, druhá věta, vidím Andreu a vidím tebe, tak ve všech těch třech větách to sloveso má stejnou koncovku. Uh-huh. Když to v maďarštině tomu tak nebude. Uh-huh. Rozdíl bude tak markantní, že v té první větě bude mít koncovku látok, ok, koncovku ok, v tom druhém látom, koncovku om, a v tom třetím látlok, koncovku lok. No. Takže to je samozřejmě věc, která působí obtíže, ale zase lze se na to velmi hravě zvyknout. A může to být frustrující pro začátečníka? To každopádně, zvláště, protože se to týká kategorie určitosti, neurčitosti, se kterou, co si budeme povídat, jako rodilý mluvčí češtiny, pokud jsme rodilý mluvčí češtiny, tak máme jakoby prostě potíže, protože je pro nás trošku jako jinam vzdálená. Co je zase jakoby, myslím, že zase něco svědčící pro tu logiku a pro tu pravidelnost a hezkou skladbu toho jazyka, je to, že v tom určitém časování ty osobní koncovky jsou vlastně strašně až jakoby téměř identický, nebo strašně podobný těm osobním příponám, které nám přivlastňujeme. Takže a dokonce to, a se to neomezuje, tady ty osobní přípony pro ty jednotlivé osoby jenom na podstatní jména a slovesa, ale najdeme je prostě i u jiných slovních druhů, jako třeba u zájmen. Takže ve finále to je vlastně
To prostě opravdu budí dojem, že máme jako jednu sadu přípon, to jsou ty osobní přípony a podle toho, k čemu je přidáme, tak sice naberou nějaký význam, ale vždycky to bude význam související s tou danou osobou. To mi přijde jako poměrně jakoby fascinující. Jo, tak to budí, to jako budí jako krásnou analogii, že jo, potom. Tak, přesně tak, jo. A jde to opravdu jakoby napříč, teda napříč celým tím systémem. Potom asi, myslím si, že dost takový jakoby sdílený dojem, který je v české populaci, když se někdo prostě setkal s maďarštinou, protože projížděl třeba budapeštinu nebo tak, tak jinak je dojem jako strašně dlouhých slov. Mm-hmm. Maďarština má strašně dlouhá slova. To na jednu stranu pravda je, protože maďarština má tu jako úžasnou slovotvornou schopnost, že má strašně vlastně rozvinutý a produktivní systém toho takzvaného odvozování, to znamená z jednoho kořene odvozovat slova nová. Mm-hmm. Jako, když si vezmu zase krátký příklad, tak mám základový slovo borát, to znamená přítel, boráčák je přátelství, boráčágoš je přátelský a boráčágošák je vlastně ta vlastnost, že je někdo přátelský, takže nechá přátelskost. Mm-hmm. Takže tady to je opravdu jako velmi rozvinuté v maďarštině, mm-hmm. ale zároveň je tam, je v tomhle jazyce velmi rozvinutá schopnost tvořit složeniny. Což u nás v češtině nebo ve slovanských jazycích až tak příliš nefunguje. Že? Takže, no a když se tohle to spojí dohromady, to znamená schopnost utvořit z kratšího kořene další slovo odvozené a zároveň to ještě dá do nějaké složeniny, mm-hmm. tak z toho opravdu vzniknou ta prostě jakoby hodně, hodně dlouhá slova, jako třeba repil, gib, seranči, tlenšik, což je prostě letecké neštěstí. Jejda. Já myslím, že bychom mohli udělat klidně jenom jedno video těchto z těch příkladů a jako možná bychom měli jako hodně těch lajků, nebo jak se tomu říká, že kdyby si jenom říkal tyhle ty příklady, tak by to mohlo být i virální. Prosím tě, já mám tady ještě strašně moc otázek. Nevadí ti, když postoupím k nějaký další? Já myslím, že tady to jsou stejně ty jako rysy, které jsem chtěl nejvíc zdůraznit. Super. Prosím tě, mě by strašně moc zajímalo, tak jak jakoby každý národ má nějaký ten stereotyp o sobě, ale i o tom jazyce, tak jak třeba my máme pocit, že čeština je, já nevím, květnatá, bohatá, což teda mají asi všichni podle mě, ale třeba víme, že třeba ř je taková hláska, která je vlastní češtině a jinde ji úplně nenajdeme. Jak o maďarštině smýšlejí Maďaři? Když člověk poslouchá nebo se snaží vysledovat, co si Maďaři myslí o maďarštině, tak samozřejmě přesně tak dojdeme k tomu, že si myslí, že maďarština, to často si myslí, že maďarština je krásná, nejhezčí jazyk na světě, že je velmi zvučná, což je určitě pravda, je to určitě dáno i nějakými jako objektivními vlastnostmi toho jazyka. Tím mám na mysli jakoby poměr těch zhluků souhláskových versus pravidelné střídání souhláska, samohláska, souhláska, samohláska. To s tím určitě souvisí. Maďaři dost často se lze setkat s takovým jako autostereotypem, že maďarština je jazyk, který se velmi hodí pro expresivní vyjádření typu nadávky. Jo? Že maďarštině se prostě skvěle nadává a že maďarština je strašně bohatý jazyk na vulgarizmy. Aha. A je? Je, ale nedovedu úplně posoudit, jestli víc než jako jiné jazyky. Mm-hmm. Ale ten stereotyp, s tím jsem se opravdu jako setkal několikrát. No a pak samozřejmě jako můžeme mluvit i o nějaké takové jako kategorii takových jako extrémních názorů na maďarštinu. Mm-hmm. To, co v českém prostředí se nazývá mašíbl. To znamená nějaký opravdu jakoby hodně zvláštní a extrémní názor týkající se buď
příbuznosti, anebo také toho, co si jeden maďarský šaman teda jako vymyslel, napsal o tom dokonce úžasnou knihu, která se jmenuje Maďarština jako průvodce po pouti, která se jmenuje život. A tam velmi poutavým způsobem teda vysvětluje, že maďarština je tak dokonalý jazyk, který prostě vlastně zrcadlí nějakou jako šamanskou představu světa, že Maďaři mají teda tu smůlu, že civilizační svět je teda nutí žít jinak, než jak by to bylo přirozené, což ale se týká nás všech ostatních taky. Ale Maďaři mají tu smůlu, že mluví jazykem, který naopak říká, jak to má být správně. Takže vlastně v nich vzniká tady ten strašný rozpor, který my ostatní jako nemusíme podstupovat. Mm-hmm. Ale to je opravdu jakoby jenom taková vlastně jako vtipný dovětek k tomu. Mm-hmm. Nepochybuju, že v různých jiných jazycích se objevují různí jiní, kteří mají takovéhle a podobné mm-hmm. představy. Mm-hmm, jasný. Pojďme otevřít to téma. Jestli ti Maďaři patří spíš na východ nebo na západ? Jak oni se vnímají? Mě hodně zaskočilo, když jsem se vlastně dozvěděla, že Maďarsko jako člen Evropské unie je pozorovatelem v Turkické radě, nebo teď si rychle nespomenu úplně, jak se ta organizace jmenuje, ale zaskočilo mě to. Takže jak oni se vnímají, kam oni se řadí, jako, co je ten jejich vnitřní konflikt v tomhle směru? Maďaři a Maďarsko jednoznačně patří prostě na západ do našeho civilizačního okruhu. Myslím, že nikdo naprosto jako nepochybuje vážně o tom, že by to tak nemělo být. Prostě to je jasná věc. Mm-hmm. Ovšem, existují potom jakoby jisté vrstvy, že tak jakoby nějaká jako úroveň toho, že přece jenom, když chceme teda jakoby pěstovat naše tradice, včetně těch nějakých dávnějších tradic, tak to potom vede k tomu, že se odehrávají dokonce i nějaké jako přehlídky a soutěže takových jakoby zvyků kočovných národů, protože Maďaři, nebo předchůdci Maďarů se museli nějak jako dokočovat, to je pravda. Mm-hmm. Ale to je opravdu jako na úrovni vlastně takového jako revitalizovaného folkloru, nebo jak bych to nazval. Jo? Mm-hmm. Druhá ovšem věc je, jak se chová Maďarsko jako že stát. No a posledních 10-11 let vládne v Maďarsku jaksi jedna garnitura, která se jako rozhodla, že bude nějaké svoje ekonomické zájmy a částečně politické, bude prostě pro ně hledat vlastně uplatnění na východě. Mm-hmm. Nové trhy pro odbyt maďarského zboží a tak dále na východě. To je taková vlastně politická, nechci říct doktrína, ale určitě jako strategie. No a s tím souvisí i to, že opravdu před třema lety se Viktor Orbán opravdu zúčastnil summitu tady těch zemí mluvících turkickým jazykem, myslím, že takhle se jmenuje toho společenství. A velký rozruch tam teda jako zbudilo to, že hned na úvod svého proslovu vlastně uvedl, že přeci všichni víme, že maďarština je příbuzná s turkickým jazyky, což si teda jakoby třeba lingvisti si to nemyslí, nebo tak většina lingvistů si to nemyslí. Mm-hmm. A proč je to zajímavý, je ten z toho důvodu, že vlastně tady ta otázka původu maďarštiny, to je velmi, velmi jako živá, pořád ještě živá a velmi jako nejednoznačná věc. Samozřejmě o tom, že jako čeština je slovanský jazyk a je příbuzná s ostatními slovanskými jazyky, nikdo z nás nepochybuje, to je jasná věc. Ale z těch důvodů, o kterých jsem mluvil na začátku, to znamená, že maďarština se opravdu jaksi odpoutala, nebo předchůdce maďarštiny se odpoutal od těch dalších jazyků, se kterými pravděpodobně původně
nebo prostě, které se vyvinuly později z toho společného prapředka velmi dávno a taky jsou od sebe velmi vzdálení. No tak určit, jakoby, určit původ maďarštiny, to byla otázka, která naprosto nebyla jednoznačná. Takže když si s tím dal někdo před několika lety tu práci a pokusil se spočítat, s kolika dalšími jazyky nebo jazykovými rodinami byla maďarština dávána do souvislosti v posledních staletích, tak dospěl k číslu asi 200. A to je samozřejmě jako jedna věc, jako ta historická rovina, a druhá věc je, že tohleto stále, ta otázka toho původu maďarštiny stále je nějakou jakoby, jako živou politickou otázku. Myslím si, že mainstream a naprostá většina maďarského společenství prostě nepochybuje o tom, nebo prostě jako přijímá jako vědecký zjištění to, že maďarština je ugrofinský jazyk, ale přesto přežívají v některých vrstvách takové jako alternativní teorie o původu maďarštiny, dost populární ve 90. letech 20. století byla třeba teorie příbuznosti s japonštinou. A velmi populární do dneška je teorie, to už taky asi z 19. století pochází, to je teorie příbuzenství maďarštiny se sumerštinou. A vlastně ten diskurs je veden tím způsobem, že teda ta ugrofinská teorie, že to byl vlastně jako habsburský vynález, jak prostě zase přispět k nějakému jako porobení Maďarů. A že jakoby nesmíme se tomuhle podrobit, protože přeci můžeme ukázat nebo dokázat, že maďarština je příbuzná například se sumerštinou, což mimochodem teda jakoby zase má svědčit o nějaké jako kulturní vyspělosti a starobylosti maďarštiny. Že? Takže v některých kruzích, extrémně pravicových kruzích, to je dneška naprosto jakoby přijímaná alternativní teorie. No a jak vidíme, tak se to prostě v tom projevuje i na té úplně nejvyšší politické úrovni, protože teda v tom Kyrgyzstánu Viktor Orbán prohlásil, že všichni víme, že maďarština je přeci příbuzná s turkickými jazyky, ale před 5 let předtím, když navštívil Helsinky, tak zase samozřejmě říkal, že jakoby všichni víme, že maďarština je ugrofinský jazyk a ta příbuznost s finštinou, že je neoddiskutovatelná. To je dojemný. Je to živá otázka, ale živá otázka. Jo. Prostě on kam přijede, tak se tam cítí jako tu blízkost. Tak... Nějak tak. Já tu mám další otázku. Vlastně nevím, jestli úplně všichni vědí, jak je to s maďarskými menšinami v těch okolních státech. Mohl bys trošku nastínit klidně i ty počty, případně jakoby jaká je ta jazyková situace, protože vlastně v podstatě ve všech, téměř ve všech okolních státech mají Maďaři jako poměrně silnou menšinu, že jo? No to tak, to je samozřejmě jako daný tím historickým vývojem, to znamená tím, že po první světové válce se Uhersko rozpadlo vlastně na několik nástupnických států. A vlastně v té době 1/3 Maďarů a mluvčích maďarštiny rodilých se ocitla za hranicemi nově vzniklého Maďarska. Tahle situace samozřejmě přetrvala do dneška, takže nejpočetnější skupina mluvčích Maďarů, nejpočetnější maďarská menšina se nachází v současnosti na území Rumunska. To je nějaký milion a čtvrt mluvčích. Potom na území Slovenska, to je tak 500 000 mluvčích. Potom na území dnešního Srbska, to bylo Vojvodině, to je nějaký 250 000 mluvčích. A potom na Ukrajině, vlastně v zakarpatské oblasti Ukrajiny, a trochu v Chorvatsku, trošičku ve Slovinsku, no a taky samozřejmě v Rakousku, v té hraniční pásmu, teda maďarsko-rakouském. Samozřejmě, že podmínky
života tady těch menšin se během těch posledních 100 let proměňovaly podle aktuální politické situace. Dnešní situace je taková, to je to mimochodem, vlastně tohle všechno byl důvod, proč myslím, že z těch států Visegrádské čtyřky Maďaři opravdu jako velmi intenzivně vyčekávali, čekali na ten moment připojení k Evropské unii, protože to bylo vlastně vnímané, to, že konečně zase jako padají hranice mezi Maďarama žijícími v různých státech v nějakém smyslu. A od roku 90 nebo po roce 89, tak samozřejmě se můžou ty menšiny vyvíjet nějakým, si řekněme, svobodnějším způsobem, než tomu bylo předtím. Mají svoje instituce, včetně například jazykových institucí. Chodí studovat dost často do Maďarska třeba. Vím, že třeba ta situace slovenských Maďarů někdy vypadá tak, že podle toho, jestli mluví líp maďarsky nebo jestli mluví hodně dobře slovensky, tak si taky vybírají mezi tím, jestli budou studovat do Maďarska, anebo jestli budou studovat na Slovensko, nebo třeba do Prahy, nebo respektive do České republiky, protože samozřejmě i na jiných místech studuje hodně studentů, maďarských studentů ze Slovenska. Ale taky to přináší to samozřejmě jakoby svoje úskalí. Tím, co můžeme zmínit, co se odehrálo v poslední době, je právě situace na Ukrajině, kde vlastně že byl přijat před nějakými dvěma lety nový jazykový zákon, který vlastně má výrazně posílit teda roli ukrajinštiny ve společenském životě na Ukrajině. A je to samozřejmě mířeno hlavně ve vztahu ukrajinštiny k ruštině. No jenže to taky ovlivňuje prostě užívání maďarštiny ve veřejném prostoru. Takže maďarská vláda jaksi velmi, velmi výrazně reagovala na to a bylo z toho jakoby mezistátní dialog, jak vlastně, jak to ovlivňuje i používání maďarštiny tou maďarskou menšinou v té zakarpatské oblasti. Dnešní vláda se snaží jaksi finančně podporovat ty menšiny v těch okolních státech, dokonce i nedávno jsem o tom zaregistroval nějaký článek na webu České televize, právě jak z Maďarska jsou financovány stavba sportovišť nebo škol, právě třeba v Sedmihradsku, teda v tom Rumunsku nebo na Slovensku. Super, děkuji. Já udělám takový veletoč zase zpátky trošku k lingvistice, těm věcem, které se týkají jazyka. A co si myslím, že je takový jako super téma, který určitě spoustu lidí zajímá a mě taky, tak jsou samozřejmě ty slovanské výpůjčky v maďarštině. Takže těším se na nějaký super příklady. A jak je to se slovanskýma výpůjčkama v maďarštině? Kolik jich tak máme? To je dobrá, ačkoliv těžko zodpověditelná otázka, ale máme nějaká data ze 60. let, kdy teda proběhl nějaký kvantitativní výzkum právě původu slov v maďarské slovní zásobě. Ta data nejsou úplně jaksi spolehlivá, respektive prostě je tam velké zastoupení slov, u kterých samozřejmě jakoby třeba neznáme jejich původ, ale ten výsledek přece jenom možná může k něčemu poukázat, protože z těch slov, u kterých maďarštěnky jste dohledali ten, nebo předpokládají, že dohledali ten jejich původ, tak slovanské výpůjčky mají největší zastoupení. Když potom jeden maďarský slavista Ištván Kněža vlastně dal dohromady, to je teda obrovské dílo, právě se pokusil dát dohromady soupis těch slovanských výpůjček v maďarském lexiku, tak dospěl k nějakým téměř jako 2000 kořenů, takže těch slov bude prostě několik tisíc každopádně. A
Jsou to slova z různých oblastí. Já často uvádím takové příklady, jsou jako opravdu velmi běžná slova v maďarštině, jako slovo borát, které už taky padlo. To je, dneska to znamená vlastně kamarád, přítel, ale poznáváme tom asi v tom poznáme ten slovanský kořen brat. Velmi oblíbený příklad je slovo maďarské slovo munka, které znamená práce, ale to slovo, které je příbuzné s tím kořenem muka, samozřejmě. To je super. Další slovo, se kterým se setkáváme i u nás, slovo mesároš, to je řezník, že? Tak to taky vlastně pochází z toho slovanského mesár, tady člověk od masa. Že? Další běžné, úplně běžné slovo, které bychom možná ani netypli, že ze slovanských jazyků, je maďarské slovo čolád, které znamená rodina. Samozřejmě spojené s tím kořenem čeleť. A v maďarštině opravdu existuje, jak jsme mluvili o té samohláskové harmonii, že teda je tendence, aby ty samohlásky byly buď z jedné nebo z druhé kategorie, tak tady u toho slova došlo k velmi zajímavému jevu. To znamená, že od toho jednoho slovanského kořene máme dvě maďarská slova, čolád a čelid. Čolád a čelid, takže tam slyšíme, že jedno se harmonizovalo pro jeden typ samohlásek, druhé se harmonizovalo pro druhý typ samohlásek, významově se rozdělili, takže čolád znamená rodina a čelid znamená čelátka. Obojí z jednoho kořene. Potom pár dní v týdnu taky máme v maďarštině ze slovanských jazyků jako serda, čtvrtek, pěntek, sombot. To je, myslím, slyšitelný. Taková slova jako ebid, oběd, večera, večeře, takže taky naprosto jako každodenní slova. Těch slov by šlo opravdu, jakoby, šlo by vypočíst mnohem, mnohem, mnohem víc. Ještě bych asi zmínil několik slov, o kterých předpokládám, jsou vyloženě z češtiny v maďarštině, protože jsou nějaká takováhle slova. Předpokládáme, že to je slovo čise, dneska to znamená čálek, ale samozřejmě to je z toho příbuzné s tím českým číše. Zajímavé slovo henteš, tedy něco jako řezník, uzenář. Ze staročeska, my to už slovo neznáme, ale bylo takové české slovo jako huntýř. A když teda odbočím od těch přejímek, tak existuje maďarštině taky frazem, ve kterém vystupuje čeština, nebo ne čeština, ale češi, český prvek. Maďarský to znamená čehül ál. Přeložíme to něco jako, že stojí si po česku, na český způsob. To znamená to, že je na tom teda hodně, hodně špatně. Dobře. Tak jo. Tak jo. To byly stopy maďarštiny, nebo češtiny v maďarštině, ale samozřejmě můžeme mluvit i naopak. Chtěla jsem se přesně zeptat, jestli vlastně, jestli máme nějaký jako odraz maďarštiny v češtině, jestli máme tady nějaké stopy. Máme, určitě máme. Samozřejmě s ohledem na tu prostorovou blízkost a taky během těch několika století soužití v jednom státě v rámci české monarchie, tak prostě ty kontakty, tudíž i ty přenosy tady probíhaly. Takže určitě myslím si, že každý z nás se někdy setkal s nějakým příjmením, které pochází z maďarštiny, ať už je to právě ten Mesároš, nebo Horvát, Tout. Potom velmi bohatou oblastí na tohle je fotbal. Vždycky se najde nějaký fotbalista s maďarským příjmením, jako ve své době byl známý fotbalista Roman Lengiel, jsem mu říkal česky, což ale je maďarské slovo Lengiel, znamená Polák. Ostatně i příjmení Baroš je vlastně maďarské, stejně jako Ujfaluši.
takže to nám zajistilo ve své době jistou podporu maďarských fanoušků na Euru. To jsem nečekala, že se zajímáš o fotbal. Já moc nevím, o kom teď je řeč. Ale třeba někdo vidět bude. Ostatně i jiné oblasti našeho společenského života, když před nějakým časem probíhala dost výrazná politická kauza, tak na jedno straně, že jako obviněná stala Jana Naďová, což je taky maďarské příjmení Noď, znamená velký, a že, jestli se nepletu, tak vyšetřovatelem byl Ištván, což je zase maďarské křestní jméno Štěpán. A když bych šel ještě hloubš, tak v 90. letech takhle ikonické jméno to bylo Lajos Báč, nevím, jestli se na to pamatuje, že to byl fiktivní sponzor ODS ve své době. V té době často vyslovované jméno. V češtině je teda vyslovované Lajos s dlouhým A, což maďarština nezná. Maďarština zásadně zkrátka Lajos. No ale pak samozřejmě jako v nějakých kulturních výtvorech se můžeme setkat s maďarštinou, protože prostě autoři žili v době, kdy maďarština byla součástí tohohle státního útvaru. Takže samozřejmě s maďarštinou se setkal i Švejk, i Jára Cimrman se setkal s maďarštinou, zvláště v Vraždě v Salonním kupé. Vlasta Burian ve filmu Funebrák taky má krásnou sekvenci, kdy paroduje maďarštinu. Ale maďarština má svoje odrazy v české slovní zásobě. Taky jsou to slova, se kterými se setkáme zcela běžně, o čemž člověk nemá ani ponětí, že by mohly být z maďarštiny. Například, když si vezmu citoslovce herdek, filek, tak to herdek je z maďarského ördek, ďábel. Super, dobrý, ty jo. A housama, to taky basama je taky vlastně z maďarštiny. To je teda jistý vulgarismus maďarský. Ale taky taková slova jako bačkora, máme z maďarštiny, majka, to je asi nejnovější příjemka z maďarštiny. Takové slovo jako palcát, máme z maďarštiny. No a samozřejmě ta dvě slova, která udělala asi největší kariéru, tam dvě maďarská slova s největší kariérou, to je guláš, což je vlastně pokrm honáků hovězího dobytka, protože gula, to je stádo hovězího dobytka. Vlastně od tohle je to slovo odvozeno. No a slovo, které možná udělal úplně největší kariéru, to je slovo kočí. Známe to jako coach, coaches a tak dále. V dalších evropských jazycích to je také slovo maďarského původu. No a ještě, jak jsem předtím zmiňoval jeden frazem v maďarštině, tak zmíním jeden v češtině. A to je to, když říkáme, že jsem z toho jelen, tak taky předpokládáme, že tohleto je právě původu maďarského, tady to řečení. Protože jelen v maďarštině znamená něco jako zde, přítomen. Takže se s tím čeští vojáci setkávali v armádě, v Rakousko-Uherské. Tudíž jelen byl někdo, kdo byl nesrozumitelný, byl prostě Maďar, byl to někdo, kdo... Jasně, komu nikdo nerozuměl. Hele, super, krásný, prosím tě. Já mám na tebe poslední otázku. Pokud se učím maďarsky, jaké bys mi doporučil? Seriály, filmy, jestli máš nějakou oblíbenou rozhlasovou stanici, YouTube kanál, prostě něco takového jako šmrcovního, co není úplně nuda, co prostě, jako co mě bude bavit a u čeho vydržím. Samozřejmě ten výběr bude velmi, velmi, velmi subjektivní můj. Já bych asi začal od nějakých jako sociálních médií. Zejména jsem zaregistroval, že na Instagramu je tady jako poměrně velké množství takovýchhle kanálů, které se zaměří teda zejména na nějakou jako slovní zásobu, v případě zajímavé jako výrazy v maďarštině.
Jmenoval bych asi kanál, který se jmenuje Hungarian with Sisi, nebo Daily Magyar, po případě Learn Hungarian. A nedá mi to, abych nezpropagoval kanál našich studentů, kteří teprve nedávno začali provozovat kanál, který se jmenuje Magyar Jelen, psáno maďarsky. To je samozřejmě souvisí s tím idiomem, o kterém jsem mluvil před chvílí, s tím, že to jelen máme z maďarštiny. Já myslím, že bude super, když si pošleme odkazy a pak vlastně dáme pod video odkazy. Určitě. Co se týče seriálu, tak z hlediska jakoby učení se jazyka, tak mě se nejvíc osvědčilo začínat s těmi seriály, které jsou zaprvé jako počeny vlastně jako mezinárodní, typu jako Přátelé, Teorie velkého třesku a tak dále. A vlastně dívat se na ně v jejich maďarské verzi, protože za prvý člověk ten seriál třeba uzná, takže ho se tolik nesoustředí na to, co se tam děje, a může se soustředit na to, co tam říkají. A za druhé samozřejmě i ty texty jsou psány tak, aby byly prostě jednodušší a srozumitelnější. Takže doporučoval bych začít tady od toho. No a když někdo už je třeba pokročilejší a chce se posílit něčeho dál, tak asi bych doporučil maďarské seriály HBO, protože ty vlastně, když někdo má předplacený HBO, tak vlastně může sledovat i tyhle seriály. Ty jsou vlastně tři v současné době. Je to maďarská verze seriálu Terapie. Je to seriál, který se jmenuje Társas játék, která vlastně společenská hra. To je taková jako spíš jako lehčí seriál o vztazích, abych tak řekl. No a když někdo se bude chtít opravdu rozšířit slovní zásobu, tak doporučuji seriál, který se jmenuje Oraně let, Zlatý život, což je taková jako taky několika sezonový gangsterský seriál, kde se člověk, myslím, naučí spoustu výrazů, který předtím neznal. Prosím tě, Jiří, to mi musíš poslat do mailu, ať tohle nemusím hledat, jo? Určitě, určitě. Maďarský filmy taky, myslím si, že za poslední roky vznikly opravdu několik naprosto jako skvělých maďarských filmů. Z těch zase takových jakoby lehčích, možná jako blížších mladší generaci, je to film, který se jmenuje česky. Jsou věci divné a nevysvětlitelné. Maďarsky, on byl mi furt češ, jak maďará za totlom. Taková jako generační výpověď 30-letého, 28-letého mladého muže. Myslím si, že známý a opravdu dobrý film je film, který se jmenuje O těle a o duši. Pokud by někdo chtěl kouknout na něco, co je jako závažnější téma, tak bych určitě doporučil rok 1945, psáno číslovkou. No a potom samozřejmě film, který se jmenuje Saulův syn, což je Oscarový film maďarský, který má potenciál měnit perspektivu, jak člověk nahlíží určité téma, ale tím tématem je samozřejmě jako koncentrační tábor. No a co se týče rozhlasu, mě vždycky, když se poslouchám rozhlasové stanice jazyku, které se učím, no tak nebaví mě poslouchat rozhlasové stanice, kde se hodně hraje muzika, takže bych doporučil spíš zpravodajské stanice typu Inforádio, anebo když nějaký konkrétní pořad chceš, tak samozřejmě jazykové koutky bývají na některých rozhlasových stanicích. Já mám rád jazykový koutek, který se jmenuje Sousáťár, který se vysílá na stanici, která se jmenuje Klub Rádio. A tento pořad vedou dva opravdu jako významní maďarští lingvisté, kterých já jsem studoval v Budapešti, Václav Kálmán a Adam Nádaždy, takže můžu jenom doporučit.
pokud někdo se chce ještě navíc něco dozvědět o maďarštině. No paráda, paráda, dobrý, dobrý. Napadá tě něco důležitého, co jsme neřekli a co by mělo zaznít o maďarštině na závěr? Já myslím, že jsme neřekli to, že maďarština je samozřejmě nejhezčí jazyk na světě, takže učte se maďarsky. Super. Jiří, já ti strašně moc děkuju za rozhovor. Já moc děkuju za pozvání a přeju všem všechno dobré. Měj se krásně, hele, ahoj. Ahoj.